poslední, na to už vás nepozvu, co je připravené na poslední činnost, takže to je super, ale máme občerstvení i pro nad 18 let, to je právě dáčka. A když tak na vás koukám, tak mě napadlo, že dělat radost je záslužné a dělají to lecte, ale dělat radost takhle dobře, to bude jenom Doužané. Thank you.